Tak možná si říkáte, co máte udělat pro to, abychom se společně mohli potkat. Tak já vám slíbím, že když navštívíte naše webové stránky konfucius.cz, tak tam se dozvíte všechno to důležité pro naše osobní setkání a pak už záleží na vás, jestli přijedu k vám, nebo jestli vy přijedete k nám, anebo jestli se potkáme tady v takové krásné Jindřišské věži v Praze.